Marku, vy jste vnuk Jiřiny Bohdalové, syn Simony Stašové. Jak je to vyrůstat takhle známé rodiny? No normální to není, že jo? No, tak to si asi člověk na začátku si to neuvědomujete a lidi se k vám chovají jinak trošku, no, proto já si docela užívám tu anonymitu, který mi moje příjmení dává, tu mám výhodu nad bráchou, brácha je Staš, já jsem Čikoty a přece jenom to italský příjmení mi dává dobrou kamufláž, že a já se tím vlastně ani jako nějak jako nešířím a neříkám to na první dojem a spíš mám rád, když lidi se to dozvědí až časem o mně. Je to takový, lidi na vás koukají trochu jinak, jakmile se tohle dozvědí, protože přece jenom Bohdalová to je jako moc velký jméno. To není jen tak jako nějaká celebrita, je to opravdu jako ten top a ten dopad je velký, no. A já přece jenom jsem radši za sebe, než za vnoučka. A využívali toho lidi, že jste byli třeba vaši přátelé a co chtěli se přes vás dostat babičce? Jsem hodně paranoidní na tohle, i jako se ženskýma třeba, takže jsem, myslím, že tak často ne. A já jsem si to často myslel. Já jsem jako často lidi podezříval. S kamarádama ne, tam to poznáte, tam známí lidi, jo, že za váma někdo přijde známej, ale kamarád tam poznáte, jestli si sednete lidsky nebo ne. A přece jenom ta šaráda se dá hrát jenom nějakou dobu, ne zas tak dlouho, že jo. Jaká je babička vlastně soukromě, protože v showbiznise se jí dost lidi bojí. Bojí? Čeho se bojí? 91. paní. Je dost rázná. No to jo. No tak teď už je to, jako ona byla vždycky rázná. Tak je taková přesně, jako když jste to takhle popsal, že vlastně je vtipná a rázná a všechny tyhle ty vlastně i jako protiřečící se vlastnosti, tak taková ona je i v soukromí, no. Jako ne... Nehraje na vás nic, když na ní takhle koukáte a když ji vidíte. Ne, je to ona. No, je to samozřejmě trochu jiný v rámci rodiny, ale je to ten samý člověk. Ona je jeden z těch, který se nepřetvařují. A je taková i babička, co na srdci, to na jazyku. Nebo jo, jako je milující. No to může být oboje, ne? Ona vám řekne, jako ona je milující, ale zároveň vám řekne, co si myslí. A nezavobalí to do ničeho. Možná ještě je víc na rovinu v rodině, než je, jak ji znáte vy samozřejmě přes média, že? Babička Jiřina Bohdalová, maminka Simona Stašová, přesto se z vás nestal herec. A nic se nešlo, nejste v showbiznise. Jsem v showbiznise, jsem scenárista, aktuálně píšu na Primě. Mám vystudovanou filmovou školu, režii a scenaristiku, doufám, že se k té režii dostanu. Herectví jsem jako zkusil, ale nemám to v sobě. Tu magii, jako šlo by to, ale oni jsou opravdu obě dvě magický a jsou top a já bych byl křový. A to radši, to přece jenom to psaní mi jde víc a to je, myslím, to moje forte. A babičku jako nejvíc doprovázíte vy, jestli se nepletu, jako na společenských akcích, na to, že jste říkal, že jste rád vlastně jako inkognito, tak jestli se nepletu taky na narozeninách Františka, Janečka jsem vás potkal. Ano, v poslední době máte pravdu. Já jsem tomu teď jako, mě to trošku přestalo vadit v posledních pár letech. Jo, mě to opravdu dlouho vadilo a skoro, když se řekne, jako na základní škole jsem se za to i styděl, protože člověk přece jenom chce, jako speciálně chlap, jo, si to dovedete představit, a kdyby to byl fotr, který je jako slavný, úspěšný, tak je to něco jiného, když je to babička a maminka, jo, takže já přece jenom člověk má nějakou svoji hrdost a už mi to přišlo v posledních letech a nějak vidím, jakou to jí dělá radost, když snídu a dělá mi gardé a tak vlastně mě to, když vidím tu její radost, tak mě to dělá taky radost. Je to, že jste se zestárl a uvědomil jste si, že vlastně ten čas s taky babičkou, no, je vlastně taky takhle vzácný. No, taky je to tak, že ta rebelie mě trochu opustila vůči tady tomu. Trošku jsem rebeloval vůči tomu, vůči té nálepce. No. Je jí 91 let, no. Je stále takhle fit. Má na to nějaký recept, který vám třeba prozradila? Má, no. A já to nedělám. Ona furt něco dělá, ona si neumí odpočinout. Ona je opravdu jeden z těch lidí, který neustále něco dělají. Sedne si před televizi na 10 minut, nevydrží to, vstane a jde zase něco dělat. Uklízet, umejt, zasadit, uvařit, cokoliv. Ona si neustále vyrábí program. To je jedna věc, fyzická jakoby aktivita, furt nějaký činnosti. A druhá je, že neustále i v tomhle věku ten mozek namáhá. Ona v 91. stále hraje na divadle, stále se učí nový texty třeba pro ten svůj pořad. I ten mozek namáhá, je to opravdu v té činnosti a v tom nespohodlnět na stáří. A dost mi to opakuje, protože přece jenom nejsem tak čiperný jako ona. No? A mohl bych být.
Jaký to bylo vlastně jako malý vyrůstal na těch pohádkách, protože babička byla téměř ve všech pohádkách a všechny večerníčky dabovala skoro. No, no, já když jsem s někdo mluvil, tak mi říkala, vy jste vyrůstal na mých pohádkách, vy určitě tak. No tak já jsem neměl na výběr, já jsem musel vyrůstat na těch pohádkách. Tohle jsem si uvědomil asi až jako hodně pozdě, to mi došlo jako hodně... Protože nejdřív, jako když jste malej, tak jako ty pohádky koukáte na ně a nějak vám ty spojitosti nedocházejí, ten její status ve společnosti a tohle, to vám třeba dojde až v pubertě, že jo? Takže vlastně to se takhle úplně nedá. Vzpomínám si, že mi vyprávěla hodně z prostých pohádek před usnutím, když jsem byl malej. Tak to je takový jako zajímavý z těch pohádek, že to opepřila tím svým humorem a tím svým slovníkem. Na to maminka. To asi nevěděla. Ne, to bylo tajemství, ale to zase tak hrozný to nebylo, jenom takový vlastně, že jo, ty malí děcka slyší rádi zprostý slova, zasmějou se, tak spíš takovým jako legračním rodinným způsobem. Ale jako příjmení Bohdalová vlastně nemá pokračovatele. Nechtěla babička někdy, abyste třeba jeden z vás vnuku byl Bohdal? No tak co vám mám povídat, jako umělecký jméno by mi to pomohlo asi, ale nechtěla... A já vlastně taky asi nechci. Asi je to takový zbytečně, to bych to musel udělat dřív. Takhle jako mi to přijde jako taková póza, přijde mi to divný a vlastně jako marketingově by to asi dávalo smysl, že jo, no. Ale asi ne. Říkal jste, že jste scenárista, napíšete ještě něco babičce, stihnete to? To já bych nerad takhle... No, mamince. No, jako na jednu stranu to zní dobře, jo, na jednu stranu je to pěkný. A na druhou stranu přesně to, jak já jsem k tomu měl ty léta, jako vlastně, že jsem se od toho snažil stranit, tak tohle je jako úplně jako ten opak, vlastně to jméno, takhle si spojit skrz ně, přece jenom asi mi dělá lepší pocit si nějak to profesní jméno vybudovat nezávisle na nich.